Endor je populární MMORPG hra založená na světě Ultima Online. Má dlouhou tradici vývoje a podporu hráčů, sahající až do počátku roku 2000, což je odkaz delší než u mnoho známých titulů, jako je World of Warcraft. Endor je klasická sandboxová hra. V tomto rozsáhlém a otevřeném fantasy světě si můžete dělat doslova, co chcete. Chcete se stát slavným dobyvatelem dungeonů, nemilosrdným zabijákem hráčů, vlastnit dům a loď, nebo jen odpočívat v některé s krčem a povídat si s ostatními hráči? To všechno můžete na Endoru dělat. Pouze vaše schopnosti a odhodlání rozhodnou o úspěchu a neúspěchu. Endor je na scéně Ultima Online jedinečný svým systémem založeným na zkušenostech a povolání. Můžete si vybrat ze 13 různých povolání a sami si projít tímto krásným a bohatým světem. Porážejte nepřátele, získávejte zkušenosti, postupujte na vyšší úrovně, sbírejte lepší vybavení a vyzývejte ještě silnější nepřátele. Je to klasický, léty prověřený herní styl RPG, který funguje a není třeba ho nějak měnit. Každá postava má sadu základních dovedností, jejich síla se s rostoucí úrovní zvyšuje a které si můžete trénovat. Endor se však během své existence vyvíjel, což mu umožnilo zdokonalit své základní funkce a rozšířit obsah na úroveň, která konkuruje většině moderních MMORPG. Mezi základní funkce Endoru patří komplexní a složité PvM, zkrátka pro Player vs. Monster, která vyžaduje dovednosti, odhodlání a chytré využití synergií mezi povoláními k dosažení co nejlepšího výsledku. Vytvořte s přáteli tým a pokořte více než 100 různých dungeonů nacházejících se na Endoru. Jen ti největší dobrodruzi je všechny dokončí. Dungeony na Endoru nabízejí takovou míru zábavy, která nemá v žánru MMORPG obdoby. K dispozici je také nová možnost soupeřit sám se sebou a s ostatními hráči v automatické soutěži v běhu dungeonem na čas. Rychlé a nebezpečné PvP, zkrátka pro Player vs. Player. Každý hráč se musí v tomto drsném světě chránit nebo zemřít, protože PvP je na Endoru úplně všude. Běžné hráče může chránit bezpečí střežených měst, ale ti nejzkušenější gladiátoři se mohou stát členy tzv. Kultu smrti a bojovat proti sobě kdekoliv a kdykoliv. Někteří hráči se dokonce mohou stát zabijáky hráčů. To jsou psanci, kteří mají zakázaný vstup do měst a jsou vykázáni do divočiny, kde čekají na svou nic netušící kořist. K dispozici jsou také automatické PvP arény a epické války o města, kde gildy bojují o kontrolu nad velkými městy. Smrt na Endoru přichází snadno a dejte si pozor, jakmile zemřete, můžete přijít o vše, co máte u sebe. Postupujte opatrně. Bohatý a rozmanitý svět k prozkoumání. Po Endoru se můžete toulat celé dny a stále najdete něco, co můžete dělat. Po celém světě je téměř 300 táborů NPC, stovky úkolů, které můžete najít a splnit, nepřeberné množství mountů, které si můžete ochočit a ještě více míst, která můžete navštívit. Crafting. Endor nabízí celou řadu řemeslných profesí, v nich se můžete zdokonalit. Řemeslníci jsou páteří ekonomiky a velmi váženými členy společnosti, které potřebuje každý dobrodruh. Úžasná itemizace. Endor nabízí širokou škálu statistik a dovedností, ze kterých si můžete vybrat a svou postavu si můžete itemizovat tak, abyste hráli podle svých vlastních představ. K dispozici jsou stovky různých magických, setových, runových a unikátních předmětů, které můžete sbírat a proměnit tak svou postavu z žebráka přímo v boha. Bydlení. Endor podporuje propracovaný systém bydlení, kde si můžete vybrat z několika různých typů obydlí po celém světě. Vyberte si svůj dům a přizpůsobte si ho podle svých vlastních představ. To vše a ještě více přinese rozsáhlý patch, který přijde 5.10.2023, který také resetuje server tak, aby všichni začítali na stejné úrovni. A to nejlepší, Endor je zdarma. Zkušení Game Masteři jsou vždy připraveni pomoci, pokud máte problém, a komunita vám poradí, pokud se ztratíte. Musíme vás však také varovat, že Endor může být náročný a není pro slabé povahy.
Na co teda čekáte? Jste připraveni tvořit dějiny? Legenda totiž pokračuje s vámi.